Pedagogické centrum Fakultní nemocnice v Ostravě čerpalo v letech 2017 až 2019 téměř 70 milionů korun z evropských fondů na vybavení našeho pracoviště. Použili jsme na vybavení jednak neonatologické části pedagogického centra a jednak na vybavení té porodnické části. A celá ta dotace prostě posloužila k tomu, že jsme schopni poskytovat péči na nejvyšší možné úrovni. Ta evropská dotace směřovala do všech 12 pedagogických center v České republice a díky tomu Česká republika je schopna si udržet ty svoje špičkové výsledky, které v rámci nejen Evropy, ale celého světa dosahuje. Ta centra jsou díky těmto dotacím a díky personálnímu vybavení jsou skutečně na špičkové úrovni a poskytují tu nejlepší možnou péči. Naše pedagogické centrum poskytuje péči primárně ženám z Moravskoslezského regionu, výjimečně ale přebíráme pacientky i z okolních regionů, někdy dokonce i ze Slovenska. A ta spádová oblast čítá přibližně 1,2 milionu lidí. V našem regionu je 10 porodnic, z nich my jako jediní jsme pedagogické centrum intenzivní péče, to znamená pracoviště nejvyššího typu a ty ostatní porodnice jsou nám povinny v podstatě posílat všechny komplikované případy, jako jsou předčasné porody, riziková těhotenství, někdy dvojčetná těhotenství a další složité případy.